třetí úkol před nás staví takovýhle problém. Máme posloupnost. Máme vzorec pro nth člen posloupnosti v závislosti na n minus prvním členu. Máme zadaný počáteční člen a máme určit pátý člen. Tak to se dělá prostě tak, že počítáte, neustále dosazujete do tohohle z toho vzorce, abyste se dostali k prvnímu, druhému, třetímu, čtvrtému a nakonec k pátému členu. Nemá cenu snažit se najít nějaký obecný vzorec pro ten nth člen, který by závisel jen na nq a třeba tom počátečním členu. To je prostě ztráta času. V tom spíš člověk udělá chybu, než v tom strojovém počítání. I když tedy není povolená kalkulačka. Takže víme, že f0 má hodnotu 2. Teď máme vzorec na fn, takže když to n je jednička, tak je to 2 krát f0 minus 6 krát 1 krát 1, 6 krát 1 plus 32, to napíšu. F v jedničce je 2 krát f0, tady je f0, minus 6 krát 1 na druhou, no, plus 32, což je 4 minus 6 plus 32, což se rovná 30. Tak, to je f1. Co f2? To je 2 krát f2 minus 1, 2 krát f1 minus 6 krát 2 na druhou, tady plus 30. 2, což je 60 minus 4, 24 plus 32, což je 68. Takže f3, to máme dvakrát f2, tady f2 je 68, takže dvakrát 68 minus 6 krát 3 na druhou plus 32, což je 136 minus 6 krát 9 plus 32, to je 136 minus 22, což bude 114. Ještě jednou změním barvu a podíváme se, co bude f4. To je 2 krát f3, 2 krát 114 minus 6 krát 4 na druhou je 16 plus 32. To máme 28 minus 96 plus 32 a to je, se odečítá 4, 5. Jo, takhle. A teďka můžeme konečně jít na
F5. F5 se rovná 2x F4 minus 6x5 na druhou plus C2, což je 300. Slyšel jedničku, tady ne. 328 minus 150 plus 32, to je, se napíšu, to je minus 150. To se rovná 210. Takže F5 se rovná 110. Teď by samozřejmě bylo rozumné to spočítat ještě jednou, času je na to dost. Ale já vím, že to mám dobře, přece hned na začátku jsme se dívali na správné výsledky.